Milí posluchači, já vás vítám tentokrát ve čtvrtek 1. srpna 2024, 30. a 31. července jsem cestovala, měla jsem cestu do Říma, kde jsem se setkala s poslancem Formentinim, jelikož je to můj šéf, který má pod sebou tu zahraniční sekci ligy, Salviniho ligy. No a navštívila jsem tedy parlament. No musím vám ale říci, že teda to bylo šílený vydržet to vedro, které tam v tom Římě panovalo. Navíc ještě nefungující doprava, autobusy, které nepřijížděly nebo měly zpoždění a tak dále. No opravdu vydržet to v tom parnu, v tom šíleném žáru, to bylo opravdu o život, takže to bylo velice, velice nepříjemné. Jinak samozřejmě Řím je Řím, co se týče toho chaosu, tak to už k tomu patří, bohužel teda ta špína je čím dál tím větší tam, takže to je dost nemilé. No, ale o Itálii si budeme povídat zítra ve společném pořadu se Soňou Zikmundovou. Já vám dnes nabídnu velice zajímavý pořad. Bude to převzatý pořad spolku Svatopluk a je to o osobnostech toto. Před 2 měsíci byla první část o Benešovi, toto je druhá část, která byla publikována před 2 dny a je to opravdu velice zajímavé, takže já vám pustím tuto druhou část. Je to tedy ta část na YouTube, která je dostupná všem a je to velmi zajímavé, jelikož zde je tedy moderátorem Tomáš Doležal. Tomáš Doležal je dokonce na kandidátce číslo 2 u SPD, co se týče krajských voleb. Je to ekonom, politolog, publicista a všichni ho velmi dobře známe, politický analytik, poradce hnutí SPD a tak dále. Jeho host je PHDR Jiří Malínský, historik, editor a publicista a PHDR Jiří Fiedler, také historik, politolog, vysokoškolský pedagog, překladatel, publicista, spisovatel, dlouhá léta působil jako vědecký pracovník ve Vojenském historickém ústavu v Praze a tak dále. Výborní hosté, takže já vám přeji pěkný poslech. Pánové, dobrý den, pan doktor Jiří Fiedler, pan doktor Jiří Malínský, moc vám oběma děkuji, že jste přijali mé pozvání a zúčastníme se všichni společně natáčení druhého benešovského dílu Svatoplukových trialogů. Ten první vzbudil našich posluchačů velký ohlas, šli jsme chronologicky a skončili jsme na konci roku 1938, tedy Mnichovskou dohodou, odstoupení pohraničí a abdikací prezidenta Beneše. Pánové, v převyprávěné historii nebo publicistice se často uvádí, že tehdy prezident Beneš prohlásil, že má plán, bývá to různě karikováno, tak na to bych se chtěl zeptat na úvod a i na to, zda existovala reálná alternativa, že po té abdikaci už jednou provždy skončí jako významný politik a státník a že tím šéfem, hlavou odboje bude někdo jiný. Pane Malinský, prosím. Podívejte, jako Beneš byl především z evropského pohledu evropský, dnes by se řekl globální politik. Pohled na určitý typ událostí byl u něj určován právě těmito zkušenostmi, zatímco domácí opozice, až na výjimky, zřídka obrazně řečeno, dohlédla za Šumavu nebo za Vysoké Tatry. Prostě tak to bylo a není bez zajímavosti, že například u čechoamerických krajenů Benešova mnichovská politika nalezla až nadšený ohlas a že mu vlastně zjednávala přijetí pro jeho působení na Čikekské univerzitě.
Pokud jde o to další, kdo si přečetl Mein Kampf Adolfa Hitlera, musel vědět, že nacistický úchvat začíná v Československém a že bude pokračovat dál a postihne zejména Slovany a v nich Rusy, pokud pomineme pochopitelně východoevropské tehdejší židovstvo. No a kromě toho západní politika Mnichovskou dohodou darovala nacistům jeden z největších světových arzenálů, jak výrobní kapacity, tak kvalifikovanou pracovní sílu, tak velké zásoby nejrůznějších zbraní, značná část tanků nacistických, které pokořily Francii, byla československé výroby zpravidla, ne vždycky jistě předmnichovské. Takže takhle se to zodpovědět dá. Pochopitelně, že deprese obyvatelstva první týdny byla veliká, ale v průběhu roku se doměnila a na podzim 1938 byl Beneš uznávanou autoritou a všichni v něm spatřovali svorník druhého odboje jako celku. A skončím tím, že připomenu 16. březen 1939, to je veřejné Benešovo vyhlášení boje na život a na smrt Adolfu Hitlerovi. Plus kontakty, které potom už měl navázány ve Spojených státech 28. května 1939, velice diskrétně, ale přece byl přijat prezidentem Rooseveltem a jejich rozmluva trvala zhruba 3 hodiny. Beneš si na její závěr poznamenal, pomohli jsme vám jednou, pomůžeme vám i po druhé. Děkuji vám, pane Fiedlere. Jak vy vidíte toto období? No, je tady jeden závažný problém, že všechno, co tady bylo řečeno, bylo absolutně neoficiální. Beneš odcházel do exilu a jeho základní předpoklad byl, že vypukne válka. To je ovšem takový problém, že on to nijak nemohl ovlivnit. On si prostě musel počkat, jestli válka vypukne a jestli se tedy ta jeho prognóza, s kterou kapituloval a s kterou odcházel, jestli se tato prognóza vyplní. Měl v tomto velké štěstí, že se vyplnila, ale přes všechno, co tady bylo řečeno, až do jara 1940 se s ním oficiální představitelé i válčících zemí spojeneckých příliš bavit nechtěli. Zde měl obrovské štěstí, že se na jeho stranu postavila skupina vojenských zpravodajců vedených Františkem Moravcem, plukovníkem Moravcem, která měla vybudovanou síť v protektorátu i mimo něj. Takže tady můžeme tak trochu říci, že tady máme déjà vu. Masaryk měl mafii a tím se stal zajímavým pro státy, dohodové státy, západní dohodové státy. Beneš měl Moravce a tím se v podstatě stal zajímavý pro Brity a tím, že nakonec jej Britové podpořili a že předtím došlo k likvidaci dvou odbojových zahraničních center a víceméně jejich představitelů, toho, které bylo zlikvidováno v Polsku po pádu Polska a toho, které bylo zlikvidováno ve Francii po pádu Francie, tak Beneš v podstatě zůstal jako jediný relevantní politik tohoto typu, který mohl československý odboj reprezentovat. Později pod určitým jiným zahraničním vlivem se objevil jiný, aspoň pro část, relevantní politik a tím se stal Klement Gottwald. Ale faktem je,
že v podstatě celá londýnská exilová komunita stála a padala s Edvardem Benešem. A Edvard Beneš získal tuto pozici jednak tím, že došlo k určité eliminaci a jednak tím, že v podstatě za ním stál odboj a za ním stál i odboj doma, i když ten byl během 2-3 let v podstatě dekapitován. Těmi alternativy, myslím personálně, jste měl na mysli pány Osuského, Prchalu, Hodžu nebo ještě někoho jiného? Hodža byl významný. Hodža v podstatě stál na úrovni Benešově. Ano. Prezident, premiér. A nikde nebylo dáno předem, kdo zvítězí. Hodža měl obrovský handicap. Jako Slovák za sebou skoro nikoho neměl, protože Slováci měli svého reprezentanta Tisa. No. Jak vy vidíte, pane Malinský, ty poměry, myslím, v té zahraniční exilové komunitě nebo i pozdější vládě, myslím politicky, konkurence. To mezi 5.6. a 22. říjnem 1938 Beneš připravoval 30, teď jste mě dokonale zmátl. Mezi vyhlášením s Rooseveltem? Mezi 5. a 22. říjnem 1938, kdy byl vlastně ve své sezimovo-ústecké vile a tam za ním přijížděli jeho nejbližší spolupracovníci a domluval se podoba domácího odboje. Východiskem měla být odbojová organizace Politické ústředí, která měla přímo navazovat na tradici mafie, v čele stál Přemysl Šámal a kromě toho, nezávisle na tom, zase pozitivně ovlivnění Benešem, působili socialisté, to byla odbojová organizace Petiční výbor Věrní zůstaneme a od jara 1939 generál Inger a řada dalších představitelů prvorepublikové generality založila odbojovou organizaci Obrana národa. Když byl Beneš potom na jaře 1939 ve Spojených státech, tak nejprve v Londýně, pokud byl v Londýně, tak za ním byl dvakrát pozdější prokurátor Třetí republiky, doktor Jaroslav Drábek. A když byl v Chicagu, tak za ním jako vyslankyně byla vyslána Vlasta Petránková Koušová, maminka redaktora Petránka, která zase přinesla vzkaz odboje zhruba do léta 1939, se relativně snadno bylo lze dostat z protektorátu mimo území Třetí říše. Jak se potom blížila polská válka, tak tyhle ty možnosti velice rychle zanikly. Čili tyhle ty kontakty nějakým způsobem navázány byly. S přestávkami existovalo radiové spojení a s tím, že se podařilo plukovníku Moravcovi 14. března 1939 včas odletět s nezbytnou archivní pozůstalostí přes území Třetí říše do Londýna, vzniklo i toto fantastické zázemí. Mimo to ovšem je nutné zdůraznit, že Beneše podporovalo i čechoamerické krajanstvo, podobně jako v Masarykově případu hlavní finanční hotovost pocházela z kapes prostých Čechoameričanů. Rozdíl byl v tom, že rozsah té krajanské obce už byl nepoměrně nižší, než tomu bylo v prvním odboji. Kromě toho existovaly i kontakty s komunisty. Na podzim 1939 vzniklo západoevropské byro moskevské emigrace. Vedl ho Jan Šverma. Působil v něm Bruno Keller, teď třetí jméno si přesně nevybavím, a to v Paříži udržovalo velice živé kontakty. Není bez zajímavosti, že z komunistických předáků Beneš nejvíce si cenil a vážil právě Jana Švermy. Takže ta základní vztahová struktura byla dána.
Pokud tady kolega říkal, že až na jaře 1940 odboj začal být vážně, brán vážně, ano, dá se to vymezit Churchillovou inaugurací premiérem v květnu 1940, ale to rozhodující datum, alespoň podle toho, co vím já, je 18. červenec 1941, podpis druhé Československo-sovětské smlouvy v Londýně. Za nás ji signoval Jan Masaryk jako exilový minister zahraničí, za sovětskou stranu byl vyslanec Majský a teprve tehdy vlastně vznikl základ pro to, jakým způsobem prosadit ten druhý odboj. Pochopitelně je nutné připomenout další fakt. V prosinci 1941 po přepadu Sovětského svazu Japonci zaútočili na americké tichomořské loďstvo, akce v Perlové zátoce, Pearl Harbor na ostrově Oahu, a teprve tehdy se vlastně dotváří struktura protihitlerovské koalice, kterou 1. ledna 1942 vyhlašuje Roosevelt jako Spojené národy. Ta tradice žije do dneška v názvu Organizace spojených národů. Počet zakládajících členů byl 25 a Benešovou velkou zásluhou jeden z těch zakládajících členů bylo Československo. A jinak kolega má plnou pravdu v tom, že pro bojování kontinuity nepřetržité československé státnosti byla záležitost minimálně 2, 2,5 let soustavného úsilí a že Beneš neměl jinou zbraň než svoji vyjednávací schopnost. Mm-hmm, děkuji, pane Fiedlere, vy se zabýváte i vojenskou historií, ale no, první vás nechám samozřejmě reagovat a doplním to, že oba, i vy, i kolega, jste zmínili stěžejní roli odboje vojáků, zpravodajců. Dostali jsme se tedy do toho roku 1941. Traduje se, já si chci zeptat, jestli je to pravda nebo ne, že tomu našemu odboji i Benešem bylo vytýkáno, že tam chybí určitá silnější eskalace toho odboje, co se týče u nás doma v protektorátu, a došlo k plánování likvidace Heydricha. Tak co byste zmínil, co je za podstatné zmínit v této souvislosti? O čem se nemluví, nebo co naopak je vyložená lež ve veřejném prostoru? Podívejte, problém domácího odboje byl v tom, že byl připravován na vystoupení při očekávaném spojeneckém úspěchu. To první vystoupení, i když bylo v podstatě pouze manifestační, ale proběhlo v říjnu 39. A jak říkám, bylo to manifestační, bylo to předčasné a odkryly se karty. Nemělo to z hlediska vývoje světové války, nemělo to žádný význam. Kolega nedávno zemřel, kolega Jiří Šolc, prováděl dosti podrobný rozbor této náležitosti a uváděl, že v podstatě celé to vystoupení bylo směřováno k tomu, aby se ukázalo, že tady není pouze jenom ten pracovní rezervoár Třetí říše. Ale okamžitě na to následovaly sankce, které fakticky rozbily první garnituru velení všech organizacích, o kterých kolega mluvil. Dokázala je obnovit jenom vojenská organizace Obrana národa a ta začala mít během roku 40 to dala dohromady a objevila se nová jakoby naděje. Tím, že do toho vstoupí Sověti, tak bude potřeba posílit ten odboj. Byl posílen a kvůli tomu sem přišel Heydrich, který fakticky ten odboj po druhé dekapitoval. Ty struktury, které tady byly a které byly připraveny na vystoupení
ozbrojené vystoupení v příhodném okamžiku byl ten problém, že narazili na realitu šestileté války. A oni byli připravováni na rok, dva, maximálně 2,5 roku války. Fakticky v 45. roce, když došlo k vystoupení, tak téměř žádná ta vojenská organizace nemohla čerpat z toho, co bylo připraveno na začátku války. Včetně toho, že veškeré sklady zbraní, které byly, tak ti, kteří o tom věděli, byli už dávno buď popraveni nebo v koncentrácích. Zbraně byly zničeny, nalezeny, zlikvidovány. To znamená, v podstatě v tom odboji nastala diskontinuita. A ta byla dána tím, že na rozdíl v podstatě od mafie, která se držela toho zpravodajského a měla proti sobě CAK, ministerstvo vnitra. Neříkám, že typický představitel byl strážmistr Flanderka, ale přece jen byl rozdíl mezi CAK policejním ředitelstvím a tajnou státní policií, Geheimestaatspolizei, notabene dalšími bezpečnostními složkami pod vedením Reinharda Heydricha. Musím to říct, jednoho z nejlepších policejních mozků 20. století. Takže tady v tom opravdu ten domácí odboj v tom časovém rozmezí, které nakonec vzniklo, nemohl mít kontinuitu. Nemohl mít kontinuitu v tomto prostoru a fakticky Když to vezmete, ani v 45. roce zástupci domácího odboje se do nejvyšších politických sfér vůbec nedostali. No, tady jen to navázat, tady je vrcholem domácího odboje, je rok 1941. V průběhu let 40-41 petiční výbor Věrní zůstaneme zpracovává program Za svobodu. Mezi jeho autory patřila i například doktorka Milada Horáková, která tam zpracovávala ženskou otázku. A je to vlastně jakýsi akční program pro první dobu po vítězném odboji a obnovení Československa. Podobné snahy byly pozorovatelné i u komunistů. Více se vázali na druhý než na první ilegální ústřední výbor a je pozoruhodné, že hlavním hýbatelem těchto snah u komunistů byl Julius Fučík, čili skupina Revoluční výbor inteligence zpracovávala vlastně koncepce jednotlivých státních politik. Takže například naše dnešní podoba zdravotnictví vznikala právě na počátku 40. let. A protože se dokázali domluvit, tak vlastně v pozdním jaru 41 vznikl Ústřední národní revoluční výbor, čili Národní fronta, ale pouze z domácích zdrojů. S plným Benešovým schválením program Za svobodu se překrýval do značné míry s nejpopulárnější a nejoblíbenější Benešovou knihou Demokracie dnes a zítra, která mu na Chicagské univerzitě během zhruba 4 měsíců jeho působení získala ve studentském hlasování 5. místo a říkalo se, on měl ve svém semináři 50 míst a na každé místo bylo 50 zájemců. Čili tohle to je vlastně základ koncepce druhého odboje, jeho demokratické části, která je potom popularizována v dnes zcela zapomenutém a opomíjeném filmu režiséra Jiřího Weisse Věrni zůstaneme. Ten byl natáčen podle všeho někdy na podzim nebo v prvních zimních dnech roku 1944. Když se na něj díváte, dá se to takhle odhadnout. A tam Beneš vystupuje s ucelenou podobou toho programu. Kromě toho je nutné říct, že mezi Masarykovým prvoodbojovým a Benešovým druhoodbojovým programem je celá řada styčných bodů, včetně snahy o maximální šetření lidí,
při vědomí toho, že likvidace těch nejschopnějších by už pak těžko nacházela alternativu. To se potom po roce 45 z části potvrdilo díky tomu, že mezi obětmi nacistického teroru byly vůdčí osobnosti české inteligence. A tím vlastně se potom také stalo, že v některých oborech i 20-30 let po válce jsme nedisponovali srovnatelnými osobnostmi, pokud za základ vezmeme prvorepublikovou inteligenci. Kromě toho existoval odboj proti tysouský demokratický na Slovensku. Ten se souviselo to hodně s vojáky. Odbojovou organizací Flora vedla manželka generála Goliana, Češka. A mimo to, v postupem druhé světové války se začal rozvíjet z agrární strany i demokratický odboj. A úplně pominout nejde ani slovenské komunisty, zejména Šmitkého ilegální ústřední výbor, který kromě něj tvořili Gustáv Husák a národní umělec Laco Novomeský. Laco Novomeský je jedním národním umělcem. To je pravda, ale já mluvím o historické perspektivě. Dobře, byste mohli prezident Husák. No, tak dostali to přibližně v stejné době, kopci. Dobře, dobře, vnesl jste do toho jiskřivý prvek humoru. Ale tady jako opravdu vznikla potom Vianočná dohoda roku 1943, a už Slovenská národní rada, která vznikla splynutím všech složek proti tysovského odboje, vlastně vytvořila základ obnovy československé státnosti na Slovensku. Je zajímavé, že soudobá slovenská politika vládní se k těmto věcem hlásí, nebo že se k ním hlásila, pokud jsem to měl možnost pozorovat, i prezidentka Čaputová. To je ten československý prvek, v jejím vystupování se rozhodně nedal přehlédnout. Takže takhle ten koncept vlastně zrál a současně mladá generace, která nastupovala v průběhu zhruba let 43-44 do druhého odboje, už byla odkojena londýnským vysíláním, kde vystupoval Prokop Drtina, Jan Masaryk, Edvard Beneš, a vlastně sdílela tu koncepci, kterou Beneš se snažil rozvíjet. Z druhé strany, po teheránské konferenci, bylo už jasné, že Československo z větší části osvobodí Rudá armáda, nikoli z archiválí, jak zdůrazňuje spousta českých historiků, ale z celkových souvislostí. Beneš o tom mluvil s De Gaullem 2. ledna 1944, když se vracel z Moskvy. Čili druhý odboj by byl býval velkým úspěchem, kdyby se byli spojenci s veškerou silou vylodili někde v severní Itálii nebo na jugoslávském pobřeží a zahájili vlastně potažení směrem k Baltskému moři. To se nestalo. A Rudá armáda, a teď mý kolega může opravit jako znalec vojenské historie, což můj případ není, vlastně za války měla 70% veškerých válečných ztrát, jsem slyšel ve spojenecké relaci západní, nikoli v ruské. Čili zhruba takhle se od vrcholu druhé světové války začala utvářet situace a jakýmsi druhým mezníkem byla Heydrichova smrt, kolem které jsou různé rozporné interpretace, a následně vypálení Lidic, které londýnská vláda exilová dokázala bez zbytku propagandisticky využít a udělat z toho případ, který potom přichýlil veřejné mínění všech spojeneckých zemí na československou stranu a rozhodlo se tak definitivně o transferu, čili vysídlení, nikoli v odsunu, německo-českého, nikoli v sudeto německého obyvatelstva z Československa, protože volební výsledky Henleinovy SDP byly obtížně napadnutelným
a různě interpretovatelným faktem, že těch zhruba 90% v komunálních volbách roku 1938 plus výsledky jakýchsi referend v 39. roce byly natolik průkazné a natolik ve své blizanci brutální, že nebylo lze o tom mluvit. Sudetští Němci, jak si říkali, kteří byli činni i v nacistickém aparátu během protektorátu, vynikali krutostí, malostí, hloupostí, prostě provincialismem, no, který se na ně bázal. Já myslím, že to je zbytečné z nich dělat. Nebo takhle, není jim potřeba nasazovat psí hlavu. Nechte, ne. Kdybyste viděli, co oni říkali o Češích, je to to sami. Ne, to, tady byl rozdíl. Jenom my víme, že máme pravdu. Oni to vedli k etnocidě, když my jsme to vedli k demokracii. To je základní rozdíl. Že když 7 let do lidí cpete fekálii, že se zhorší, že poněkud ze zvířečtí, to má pan kolega pravdu, ale už mezi transferem a prvními měsíci okupace v 39. roce je zřetelný rozdíl. Tady se od těch praktik upouštělo, tady neustále rostly. Zmínil jsi několik opravdu zásadních momentů a milníků. Teď dáme prostor panu doktoru Fiedlerovi. No. Kde vidíte vy ty zlomy, ať už se týká té geopolitické nebo vojenské situace, a ještě bych se chtěl i zeptat. Podívejte, tady je ten problém. Samozřejmě popsaného papíru s programy bylo strašně moc. A je to zajímavé, možná v současné době pro historiky, že nebo pro politologii, nebo pro další sociální vědy, ale pro osvobození republiky a pro obnovu Československa to mělo význam vcelku minimální, protože zde opět se narazilo do určité zdi. A tou zdí bylo to, co bych nazval, řekněme, koncert velmocí. Obrovskou Benešovou zásluhou je, že dokázal Brity přesvědčit, že udělali chybu. Čímž myslím Mnichov. To se povedlo málo komu. Ve 20. století se to povedlo Gandhimu. A ne ještě úplně. Povedlo se to Benešovi. Například polským politickým představitelům, exilům, se to až tak nepovedlo. De Gaulleovi se to nepovedlo v žádném případě, ale ten si mohl postupovat fakticky jiným způsobem. Takže v tom, že Beneš dokázal přimět vládu jeho veličenstva, aby revokovala svá předcházející rozhodnutí, to je absolutně nedoceněná věc, protože to je jedna z mála výjimek. A fakticky tím, že dokázal o smyslu existence Československa přesvědčit celou takzvanou velkou trojku. A když to vemu postupně, tak Churchilla, Roosevelta, Stalina, to je můžeme říct, diplomatický majstrštyk. Protože málo v čem se velká trojka dokázala shodnout, víceméně bezvýhradně. A Benešovi se to povedlo. Problémem bylo, že veškeré ty akce a přípravy, které tady byly, opravdu, aby mohly být aspoň z části, nebo aspoň z větší části, aspoň z poloviny naplněny, osvobození země by muselo být realizováno jinak. Jenže ono být jinak realizováno nemohlo, protože prostě vojensko-strategické možnosti, to, že by místo západoevropského válčiště se vytvořilo nějaké středomořsko-balkánské, nebyla šance, protože terénní konfigurace Balkánu, Alp a podobného, toto znemožňovalo. Fakticky mezi Normandií a českými zeměmi byla jediná geografická překážka, tou byl Rýn.
proto je tak slavný most v Remange. Jo. Kdežto mezi Terstem a českými zeměmi je nejenom Dunaj, ale i Alpy. Mezi Aténami a českými zeměmi máte hory Makedonie, hory Černé, hory Bosny a tak dále a zase ten Dunaj. Mm-hmm. Jo. To znamená, nejpozději ve 43. roce bylo jasné, že gro území bude, ať to řeknou neutrálně, zbaveno Němců, bude zbaveno Němců z východu. Jo. To, že díky tomu, že v polovině března Američané dokázali překročit Rýn, což se nečekalo, to byla víceméně jedna z nahodilostí, která jim umožnila v podstatě přesunout se velmi, velmi rychlými pochody vlastně během celého měsíce do Bavorska. To byla jiná věc. To, že tuto věc nedotáhli úplně do konce, tak to je dáno zase tím, že v Americe vojáci nepolitizovali. A drželi se striktně vojenských cílů. Pro ně byl český les Šumava, byl určitý mezník, přes který jakoby drobně vystrčili tykadla. Díky tomu se dostali do Českých Budějovic, do Plzně, ke Karlovým Varům. Ale faktem je, že hlavní postup byl po proudu Dunaje k Linci. Protože tady to byla takové území, kde si kryli bok, aby k něčemu nedošlo. Když to Sověti měli každou vojenskou operaci jako politickou. Proto, když Američané překročili Rýn nečekaně, tak proto museli, nemuseli, ale proto by byli rozhodnuti okamžitě co nejrychleji zahájit berlínskou operaci, aby se ty Američani tam nedostali dřív. Protože Berlín nebyl až tak důležitý vojenský cíl, nebo nebylo až tak důležité, kdo jej obsadí. Ale pro Moskvu to bylo jednoznačné. Protože každý vojenský cíl byl i cílem politickým. Američanům to bylo, neříkám, že úplně jedno, ale nemínili kvůli tomu nechat zabít dalších 10 000 svých vojáků kvůli nějakému Berlínu. Pro Sověty to mělo cenu těch asi 180 000 padlých, kteří tam přišli. A je ještě jedna věc, podobný smysl pro politické cíle i měli jednotliví sovětští vojevůdci. A protože Žukov obsadil Varšavu, bo Berlín se musel dělit s Koněvem a Koněv neměl žádné hlavní město, tak pro něho se stalo strašně důležitý, aby prostě proniknul do té Prahy. Malinovský mu to málem vyfouknul, tam šlo asi o 7 hodin, kdy prostě ze severu přišli kliv než z jeho západu. Ale pro Koněva to byla záležitost ega. Jo? Takže v podstatě Peten, jak si oznámil, vzhledem k situaci není problém, abych postoupil až k Vltavě. Mám postoupit. A jeho nadřízený mu řekl, vzhledem k situaci, co bys tam dělal, protože to území, odtud budou ty Němci vyhnáni našimi spojenci. Takže co bys tam řešil? To je ten zásadní rozdíl a vedle tohoto koncertu velmoci všechny ty naše představy o těch odbojových strukturách a o tom, jak se demokracie vychýlí, nachýlí, přechýlí, to všechno bylo hezké, ale realita nakonec převládla. A protože 3/4 českých zemí, to znamená fakticky víc než 4/5 Československa,
teď hledám to neutrální slovo. No, osvobodila marná sláva, osvobodila. No, tady je zrovna ten problém, že u podkarpatský Rusy to tak moc označit nemůžem, jo? Tak proto jsme museli odečíst. Proto hledám to neutrální slovo. Řečeno stručně, pane kolego, osvobození ve znamení sovětizace. Ale ta sovětizace tady nebyla. Sovětizaci jsme si sem zavedli sami. To oni se nám do toho až tolik nepletli, na to měli lidi. Ale fakticky... Tady v okamžiku toho 45. roku, když už celá naše politická reprezentace byla v Moskvě, a pomalu se přesunovala na východ republiky, tak bylo vymalováno. Tak bylo vymalováno a bylo naprosto jednoznačné, že tento útvar, který je tak podivně roztažen, že vytváří předěl mezi budoucí německou a rakouskou okupační zónou Sovětského svazu, mezi poraženým Maďarskem a fakticky poraženým spojeneckým Polskem, nemůže být nikde jinde, než v úzkém sepětí, já tomu říkám bratrské oběti, od Karlových Var až po České Budějovice jsme byli objati a skutečnost, že trvalo 23 let, než se to obětí proměnilo v obsazení, je velice zajímavý prvek. Osobně se domnívám, že i v něm Beneš sehrál velmi pozitivní úlohu, protože nemám to, ale je pravděpodobné, že trošku ponoukl Američany, aby řekli, my odejdeme, když odejdete vy. To je ta síla vyjednávání. To je velice zajímavé. Jo. Vemte si, pravděpodobně došlo k nějaké dohodě a faktem je, ať budem Stalinovi nasazovat jakoukoliv hlavu, byly i dohody, které respektoval. Byly i dohody, které respektoval. Toto byla jedna z nich. Protože poprvé Gottwald se někde chlubil, nevím v rámci jaké promile alkoholu se chlubil, že požádal soudruha Stalina, abychom se stali Československou sovětskou republikou a byl odmítnut. No Stalin tady v tom respektoval určité dohody. On je respektovat mohl, protože den předtím, než byla ratifikována tato dohoda o stažení, totiž Československo se Sovětským svazem podepsalo velice zajímavou dohodu o dodávkách uranové rudy z Jáchymova, a to za cenu v podstatě ne exteritoriality. Ne, vůbec ne. Za cenu výrobní. To znamená, oni nám zaplatili ty kopáče, který to kopali, a tu rudu dostali zadarmo. Víceméně. Jo. To znamená, v podstatě pro když se na to podíváte geopoliticky, pro Sověty nejdůležitější bylo z celého Československa byl Jáchymov. Nesnad ani proto, aby oni všechno měli, ale aby to neměl nikdo jiný. A faktem je, že přes 20 let, dokud tohle to trvalo, tak tím stačilo, protože všechno ostatní jsme si zařídili sami. Tak to je velmi zajímavé. Já se jenom rozloučím s diváky na platformě YouTube a přejdeme na Hero Hero. Pane Malinský, tím naším trialogem se prolíná vztah, ať už skutečně nebo domnělý, Beneše ke Stalinovi, ke komunistům. Tyto tři tak nepravděpodobní lidé jako Roosevelt, Churchill a Stalin se dokázali domluvit, zlomilo páteř ose a přivedlo Hitlera k porážce. Tuto hranici překročili a doufali, že se tím zachrání proti maďarizaci, a skončili v Gulagu na 5 let za nedovolené překročení sovětské hranice, kde z nich asi 70% zahynulo. Když se v Buzulku objevovali první vojáci z Gulagu,
tak vlastně nesli všechny znaky fyzického strádání srovnatelné s pracovními nacistickými koncentračními tábory a 1-2 měsíce museli být léčeni, aby vůbec byli z toho absolvovat vojenský výcvik.